V pondělí jsme spustili na Facebooku Srdcového bálu soutěž o dvě vstupenky právě na Srdcový bál. Bylo spousta jmen, nicméně podmínky splnilo pouze jen těchto pár, které v tuto chvíli hodím do osudí a uvidíme, které jméno bude ve vatě. Jsme tam dělali pavučinku. A máme, OK. Jedno jméno se tam umístilo. Já ho lehce oddělám. Jiří Rašťák. Se může těšit na to, že dostane dva lístky, které si může vyzvednout tady přímo v kanceláři agentury 9000. Gratulujeme.